čau, já vám budu ukazovat, jak se, nevím, jestli správně navýčit. Tady budu mít asistentku Naty, já jsem mimochodem Verka. Naty. To už jsem řekla. Pojďme třeba. Ještě se potřebujeme učesat. No a my se tady budeme líčit, nevím jestli správně, ale asi nesprávně, takže to je jedno. To je jedno. A nevím, čím máme začít, ale už řasenku jakoby máme. Ale to je jedno, aspoň budeme mít výraznější řasy, dejte blíž. Fakt jsem. Já se posvětím. A budeme vám, že jo. Prostě vám stichni. No. A budeme vám teda. Co? Budeme mávat teda? Ne, obě dvě se budeme mávat. A budeme se žalíčit. Mimochodem, já nevím teď, čím to začíná, ale já začínám, že jo, vrtěnkou. A tady ona začne řasenkou. Tady máš řasenku, já zase. Takže my začneme, já začnu vrtěnkou a ona řasenkou. Takže je to jedno, jak to děláme. Já nevím teď jako, jestli lůj nebo les, ale asi les, protože já lůj nemusím. A tenhle nejde moc smejt. Takže můžu? Můžu? Jo, počkej. Myslím, že dobrý. No fuj, předtím jsme měli dole. No neříkám, že tobě. Máš to už? No, a teď ona zase si dá vrtěnku, ona si dá zase lůj. Ona si dá takový lůj, já jsem měla les a já budu mít zase řasenku, ale jinou. Mám to tam ukazovat vlastně. O, takováhle prostě viděli jste to. Luis, tam si třeba hej, nezavírej mi to zrcátko. A teď Vezmete si třeba jako někdo světlý nebo mávej pudr. já si teda dávám takový. Já si třeba vemu mávej. Já jdu blíž a ukazuji mi řasenku. Ježi, to tam ukazovat nemusíme. Já vypadám příšerně. Počkej, co jsem mi ukazovala? Teď, že jo, rty a... No, taky si dáme to jasně. Máme. Teď pudra. Počkej, to je zrcátko. Pudr je tohle. Aha. Já už jsem taky zblblá. Můžu. A já jsem to měla, že bylo lepší. Někdo má třeba místo luju
hrát rtěnky, tak třeba si veme rtěnku. A třeba jednu jakou barvu si beru fialovou. Takovou fialovější. Krásně přes oči, to je jedno. Hrozná huba. Ale vy asi neslyšíte, tak to je jedno. No to zase neuslyšíš. Stíny. Máš tušku na oči? Máš tušku na oči, Černou. Tak nejdřív si uděláme stíny. Půjdu na téhle straně. Au. Třeba si někdy můžete takové třpětky. Balení třpětek. To vědí. Ne, hele, jak se to otevírá. Dala bych, jsou to takovýhle ty stíny a já bych si dala nebo tuhle jednu z těch dvou. Ale asi to má vši, takže tu stříbrnou tohle. Jak se to kurníka otevírá? To je hrozný. Nejsme v pokoji, jsme v ložnici. A já jsem zrovna tamhletí. U Naty. Jak se to otevírá? Jak se to špitky? Jak to, že máš špitky? Já je chci taky. Hele, špitky jsou úplně jako nejlepší. Naty. Jakou barvu? Asi zlatou. Já si dám zlatou, krásně pozlacenou zlatou, jako všude takhle, klidně i na čele, vždyť to je jedno. Takové normálně nalíčíte. A pak se budeme líčit. Znova, ale nesprávně. Budeme hnusný. Já ne. Budeš, když natočíš i tohle. Máš tu tušku, kurní? Ne. A kde jsou ty? Ale já chci... Počkej, to jsou stíny. Tohle co? No co to je? To jsi řekla brzo. Už mi to jde. Krásný stříbrný stíny, jak jsem vám ukazovala do videa. Klidně si to udělejte prstem. Klidně i trošku pod oči, ale ne moc. Klidně i takhle na růžky, víte, a trošku i pod oči a na oči. Ježišmarja. Teď na druhé oko. Tohle asi budou slyšet. Můžu? Tady mám. Ne, ale čmačí.
No a počkej, vzal jsem si, jo, protože tušku nemůžeme, protože ji tady nemůže najít. Takže jsme bez tušky. Ale jestli bude Tuška není potřeba. No. A můžete si... Slonka. No a můžete třeba takhle si vzít skřebice, udělat do skřipce, neboli čelenku, nebo gumičku. A jít třeba na voňavka, taková princeznovská, haha. Moje není. Na ty. Jo, ještě pány vlastně. Ještě, že je tak malá. A hraje se ještě s panenkama. Jsem to řekla. Já ne. Ne ty. Co je teďka? Nevím, jestli se to hraje s panenkama, co já vím, já jsem většinou ve svém pokoji. A různě se takhle můžete nazdobit, jak chcete. Tohle, to mám doma taky. Jako by to takhle spojila. Srovník něco hraje. A to teď frčí třeba jako gumička. Místo gumičky to teď frčí, takže nějak takhle si to můžu udělat. Co to spadlo? Něco spadlo, jo. Gumičko, co? Korník. Ježišmarja, já si tady zpívám. Ježišmarja, to zase nejde. Stáhnu. Prostě různě si můžete udělat smík. Já vím, že miliony videí je tady na YouTube, miliony videí, jak se správně líčit, ale prostě všichni to dělají špatně. Ne, děta, ale to napadlo jako první. A vždyť to je jedno, ne? No a pak se můžete nějak vyvodit. Jako proti mě zrovna. No a prostě, když máte hodně beděru nebo hodně pich, což já moc mám, tak si můžete vzít i make-up. Ale my si bereme pudr. Make-up jako máme, ale po make-upu se dělá ještě víc spray beděry. Dělá ještě víc beděru. Je ty to zlatřuju. To je. No a to asi bude všechno. My natočíme skoro 14 minut. Tak se na to video musíme kouknout na to na YouTube. Určitě nesmíte třeba vzpomenout na takovýhle třeba modrý